Five, four, point three, pod two, one. Tak stop už, jo, stop. Milíci, na ničetka běžte pryč. Myslím, že to oko možná chcípne tady. No, zabrte, no. Tady s těma těma, super. Kulo, to oko vedle je úplně dokonalý. Tak, teď to byla dlast. Asi debuffy. Ještě. Jo, bacha, milíci, vy si fakt berte jako jenom tady, jo. Na té druhé straně. Tam je tady přistoli dva. On je bacha na bordel. Ale dál má tačka. No, zaberte hlavně, zamíčem, ne? Možná toho posit, co se dá. Ano, jde si někde úplně na druhé straně, pojďme nám blíž. Pravda. Jo, držte se nějak pohromadě, jo? Protože jsem si tam musela běžet pro tu kuličku. Jo, jo, pohodě. A mě nasedájte pozor, ničem neskůjte. Jo, až to půjde, tak se moje přesunte za náma. Není ti dňáci. Prostě tanku, moc tam dojte. Tak, bude entropik, jo, tak nějak nespěchejte, vemte si ještě tak debuff, pokud můžete jít do bossa. Kdo si počkejte na ten entropik, jo? Já mám auru. Nebo by se to dá dát, teda ne. No jo, dá se to dát, oba. Odpoj, tak. Zabijte, chápadlo. Budou matringy. Dívejte. Je to zelený fotek. Zapomeňte na to druhý, no. Jo, ať to umírá nějak zhruba na stejno. No. Beware. Rose. To zelený mod trochu zaberte. Vykašlete se na to fialový úplně. Beware. Bacha na entropik. Tak, chapter. Jo, čup se zvednám. Pojďte pomoct tady s tím okem ještě, s tím oranžovým. Já jsem si vzala Markus Oxidu. Pohodě, to je jedno. Tak, si vezmu jen hvězdičku třeba. A pojďte do velkýho chapadla ještě. Bacha mi víc, jo? Jde do vás. Jo. U vásky. Celkem jenom. Tak bacha na ty. Já už odchází. Tak stáhne to toto. Až chcípá to oko, tak se Rangetka přesunou. Tak, super, nezapomeňte si. Zapněte se devky, prosím. Jo, jo, tak nějaký vlastní devky, když tak si vapněte Hellstone. Budou Trous, jo, pozor na sebe, dávajte na sebe. A hlavně se vyhněte bordelu na zemi, jo? Hlavně vyhnout bordelu na zemi. A kipujte, nezapomeňte to. Tak, jinak medici samozřejmě pojďte do toho velkého chapadla, jak má u sebe tady oči a kipujte, jo? Pozor, Glary. Tak, budu Ranger deck. A nezapomeňte, že chceme to vokos. Všichni co najednou. Přesně. No. No. To fialový prd. Na fialový přesně. Beware. A bacha na ten entropii, Karol a HPčka. Nemám to tam. Zaberte na tom oku oranžovým. Hlavně mi líci to pikujte, jo? Nezapomeňte. Tak, ještě to zelený. Super, tak. Pojďte zpátky. Beware. A Huntři teda budou Trous, ano, Huntři už budou chodit s náma, jo, vyražte ty oči. Bacha na ty Trous, jo, dávajte fakt na to zase pozor. Jo. Beware.
tak bude entropie na to. Tak, nyní si jdou máme na oranžovou, jo? A Huntři taky s nima, jo? Na oranžovou, vy jste zabít tam to chrapadlo. Rangerka si zabijou ty dvě oči, plus tomu vedle se tady bose. A potom se hejbeme směrem kolem oranžový na druhou stranu. Já jsem mě jako štrat, že mám špatné vitamina. No, to není úplně dán. Máš item na tanka, jo? Jo, na healera. Je super. Full spirit. Je, opět jsem třeba. Pozor, Glera. Pacha na Glary. Nabíjte to velký chodlo. Super, kdo může si vezme debuff, jede do bossa, jo? Bacha na entropik. Tu oranžovou. Ke mně. Tak, tak. Já jsem dal master. Dobrý, to je super. Tak, doražte tomu tady, co je vedle bossa. Tak na kraut. Proč si zapněte nějakou vlastní depo, jo? Něco, použijte potky, něco jiné. Tak. Dobrý, zabijte to mo a půjdeme tam dozadu na městíček, jo? Ano, pane. A prosím vás, teď už fakt nechávejte většinu, máme ten bose skoro mrtvý a jsme na full, jo? Takže si doražte si mo a jdete full bose. Bacha na entropik, je, bude slabý, máme jenom jeden. No, dobře. A ono se tady no, zrovna zjevili další. Pěkně se nám, no. Tak nechte to mágům a... Tak, dobrý, pojďte tady, lepku, hned vedle, hned tady vedle, jo, lepku. Pojďte pomoc těm, milíkům. Jo, tady lepku hned vedle bose. Nebojte se zapínat si všechny týdamy, hlavně pomáhajte si nám vzájem, no, když tak zapnete něco většího, takže. Jo, jo, fakt jako pozapínejte, co se dá, pozapínejte no, ty flajky. Doražte tu lepku. Prada, přes busa jde. Zabijte lepku, než byl entropik. Zvedněte. Tak, zvedněte někoho, asi možná božího zvedni. Já vám hymnu. Super, a zabijte bose. Zaregněte bose, je to 9 milionů, všichni do bose. To má full damage. Full damage do bose, všichni ho zaregněte. Nevím, jestli to je jako umlátí, no asi jo. No, tak no, tak rád to, ano, tak jako jedem. jako první bus, budeme. To prdele. Tak to je, no. Tak to bylo rychlý. Jaký achievement ještě? To prdele. Nice, vypadá. Tak jo, tak, tak to pozvedejte. Pojď, trinket! No pojď, není tam trinket! Tak jo. Tell me, kolik na to... Doktore, jak se modlí, ty jo. Já tě chápu. Bonus roll. Oh, sakra, ale ten tady je dobrý. Rip.